Ahoj Viktoriáni, Plzeňáci. Před 8 roky jsem sem přišel do vašeho klubu plný očekávání, ale zároveň i zodpovědnosti. Co mě tady čeká, Viktorka přece jen patřila k nejlepším klubům v Česku a musím říct, že všech těch 8 roků jsme bojovali o přední umístění, vyhrávali tituly, hráli evropské soutěže, dokonce i Ligu mistrů. A vším tímto jsem si splnil své dětské sny a jsem za to moc vděčný. Navíc v Plzni se mi narodili 3 děti a spoustu jsem se toho naučil už. Ať už jako fotbalista, tak i jako člověk a Plzeň mám ve svém srdci. Všechno jednou končí a je na čase se rozloučit, protože po 8 letech odcházím a budu se stěhovat zpátky na Moravu. Ale stále budu vzpomínat na to, jak jsme tady slavili vítězství, tituly, jak jsem hrál Ligu mistrů a jsem za to moc šťastný a vděčný. No a na závěr bych vám chtěl popřát, ať si stále fotbal užíváte, ať v něm máte radost, ať Viktorka hraje v lize co nejvíc nahoře, ať se jí zase povede vrátit sem pohár, vyhrát titul a nejlépe hrát evropské soutěže a myslím si, že jednou zase i Ligu mistrů. Mějte se krásně a děkuju, že jsem tady toho mohl být součástí. Ahoj.